Logika a intuice je cesta k poznání. K poznání, které osvobozuje z područí Matrixu. V pořadu s Miroslavem Zelenkou. Miroslavem Zelenkou. Vše je jinak, zřejmě i budoucnost. Tak moc krásný večer. Vás zdravím opět z plzeňského studia Svobodného vysíleče. A protože je dnes úterý 17.12. už, za týden už máme štědrý den, tak je tu samozřejmě Miroslav Zelenka. Míro, hezký večer ve vysílání opět. Dobrý večer. Tak já musím předem říci, že Míra Zelenka je tu dnes. Naposled. Naposled v tomto roce. Tento roce, protože příští týden je vlastně štědrý den v úterý a pak Silvestr. Tak oba tyto dva dny nebudeme vysílat logicky, ale budeme vysílat až toho 7. ledna. Takže si to užijte. Hleda, že by si někdo dal Zelenku místo štědrovečerní pohádky. Leda tak potom ze záznamu, že? Chci říct, takže se to užijte, volejte případně do vysílání, protože, jak říkám, 14 nebo respektive 3 týdny teď Míru neuslyšíte živě teda, pokud se nepustíte ze záznamu, tak určitě. Nebo z meditace nějaké, tak ho neuslyšíte. Teda aspoň teda na svobodném vysílači. I když předpokládám, že Míra v této dobu nebude ani na žádných jiných médiích. Nebo ano, Míro? No tak na těch médiích, co se nekryjou se svátky, jo? Dál budeš, jo? Dobře. No tak na příznacích transformace. Budeš, jo? Tam jsou čtvrtky a tam to se s ničím nekryje. Jo, pořádku. Tak jo, v pohodě. Nic se neděje. Jedeme dál. Takže jako vždy začínáme samozřejmě perličkama, který tady Míra si pro nás opět připravil. Tak a ještě tady nejdřív je to nějaký dotaz, který jako přišel. Nemám ho vzít no, úplně na začátek? No, než začneš těma perličkama. Jasně. Tak při meditaci mi se zjevují často tváře, vystupují proti mně, nejedná se ve většině případů o konkrétní osoby, mnohdy mají i různé masky. Nemám u toho negativní pocity či strachy, ba naopak, chtěl bych to v meditaci zkoumat více. Objevují se zpravidla krátce. Může pro to být nějaké vysvětlení? Děkuje a přeje hezké svátky, Pavel. Tak, zkus na to nějak odpovědět, jestli. Já už to tady mnoha a mnohokrát o tom mluvím, že to je totéž jako výklady snů. Je velice těžké říct něco obecně, protože to, co se u jednoho, ty věci, které se sobě podobají u dvou, u třech, čtyřech různých lidí, mohou mít úplně jiné příčiny, i když to vypadá všechno stejně, takže je velice těžké stanovit, proč se to děje. Ale jako vždycky doporučuju se zeptat. Že jo? Když prostě nevím, tak se zeptám svého ovrojega nebo prostě položím otázku a oni ty odpovědi jako přicházejí. Jenom problém je, oni ta odpověď jako teoreticky přijde vždycky. Jenom ji ne vždycky uslyšíme. Že? Takže určitě se zeptat, jako, o co se jedná, proč se to děje. Ale těžko říct, no, to já vím, že třeba v těch snech potkáváme mnoho a mnoho lidí, které nepoznáváme jako z tohoto života, že tam se nám tam prochází mnoho bytostí, které jsou možná z minulých inkarnací, možná úplně třeba z této 3D reality, které s těmi bytostmi se nebo lidma se potkáváme v té astrální realitě, takže je velice těžké, zejména pokud se to děje jako nahodile, že jo, pokud, když teda mluvím o tom snu, pokud máme sen, který se nám opakuje třeba každý měsíc nebo jednou za dva měsíce dlouhodobě, no tak to samozřejmě už jako jednoznačně nějaký význam má, ale takhle je to obtížné pro mě odpovědět, ale
říkám znova a znova, zkuste se nezeptat Zelenky, zkuste se zeptat svého ourega, nebo prostě položit otázku. A ona ta odpověď opravdu dost často přijde. Ale to je třeba položit samozřejmě ne v tom snu, protože tam to asi dost dobře nejde. To není kolika... sen, ono je to meditace, takže tam se to položí dá. Je při meditaci, já jsem myslel. To je ne, tady bylo mluveno o meditaci. Ano, meditaci. Máš pravdu, ty jsi tam do toho zamotal ty sny a jsem úplně pře. Protože jo, jasný, je to takové jo, podobné. To je, no. To je ve snu, to by je, těžko je to, se člověk zeptal. Je to pravděpodobně, že jo, se to začne objevovat ve stavu těch alfarytmů, ve stavu, kdy je to vědomí rozšířenější a ten stav alfarytmu už se blíží tomu stavu, který je podobný spánku, že je to takové ten předspánková fáze. No. Při usínání jsme v alfarytmech. Možná, že teda dotyčný se při té meditaci dostává i do těch nižších rytmů, než je alfa, takže i to je klidně možná, tam už je to potom opravdu na hraně mezi tím snem. Tak dobře, tak to bylo na začátku hned odpověď na otázku, která přišla pravou chvíli a proto jsem jí hned řekl, jinak bych asi to neudělal. Takže Míro, můžeš teď teda pokračovat v těch perličkách. Já jenom ještě řeknu ten telefon, asi jsem ještě neřekl, 608 12 14 19, přímo do vysílání, je volný, zapnutý, takže můžete prakticky kdykoliv volat. Že? Téma ještě dneska je, to jsem taky ještě neřekl, stavy rozšířeného vědomí a prostředky k jejich dosažení. Já vím, že už to tady bylo, já myslím, že nedávno, a Míra mi teď řekl, že už to bylo před 5 lety. No tak, to je nedávno. Tak to, jak je vidět, tak je ten čas naprosto relativní. No. Dobrý, tak jo. Takže... Všechno je relativní, tak proč ne čas? jedeme dál. Takže Komise pro právní reformu Nového Jižního Walesu doporučila novou úpravu. Tam už mají úpravu, která říká, že pokud nedá žena, myslím, že tam je žena, výslovný souhlas k sexuálnímu aktu, tak se jedná o znásilnění. A oni to vymysleli, připravuje to návrh zákona, že pokud ta osoba, která ten sex požaduje, pravděpodobně zase muž, zalže, tak vlastně ten souhlas je podvodně vylákán a je to znásilnění. To znamená, když muž zalže a řekne třeba, já si vymyslím, že má na kontě 10 milionů dolarů a má na kontě jenom 9 milionů dolarů, přivádím to ad absurdum, tak je to lež a on tím pádem vylákal teda ten souhlas k té sexuální aktivitě, který by jinak nebyl, kdyby žena si myslela, že má jenom 9 milionů dolarů. A je to znásilnění. Já mám pocit, že tohle, všechny tyhle ty věci, které jsou zaměřeny proti jako do určité míry proti mužům, protože vím, že jsem na tohle téma, už jsem to tady také i o tom mluvil, že to potom vypadá tak, že v tom i v manželství, že muž před každým sexuálním aktem bude muset mít písemný souhlas od manželky, takže už bude mít připravený formulář s datem a řekne, hele, dneska bych docela rád něco, podepiš mi to tady, abys mě pak nemohla obžalovat znásilnění. Je to zajímavý, kam spěje tato. Místo toho, abychom si otevřeli srdeční čakru, pak takovýhle věci nehrozí, tak to upravujeme zákon k úplné absurditě a může se stát, že tento zákon se obrátí proti ženám, že už se třeba k žádné sexuální aktivitě nedostanou, protože muži se budou bát, aby to všechno nebylo znásilnění. No. Tak a tady je zajímavá věc, já jsem si to dal vyhledat, souhlas k pohlavnímu aktu a tady mi vylezly dva odkazy. Jeden na
na novinky.cz, což je teda seriózní, jak oni říkají. A tady vyloženě je, sex bez výsledného souhlasu je znásilnění. Rozhodli švédští poslanci. Já vím... Jo, postalci taky. Rozhodli švédští poslanci. Tak, o to tak nejde. Já vím, že to jde samozřejmě o trochu něco jiného, než to slyšet ty, ale zároveň, zároveň mi tady vylezlo na manipulátory, manipulátory SK, což je ten Jan Cemper, což je takovej ten starý, jak bych to řekl, takovej ten, který tady napadá nás, jak všichni dělají ty hoaxy a podobně, jak tady říkáme, takové nesmysly. Fake news. Fake newsy a podobně. A tady píše, opravdu chtějí ve Švédsku zavést písemný souhlas k pohlavnímu styku. Nesmysl. Je to hoax, tady píše. Takže jak vidíte, takže ne my, ale na novinkách se uchylujou k hoaxu, buď teda je hoax na novinkách, lžou novinky, no anebo blbne už mu hraší v bedně tomu Cemprovi na těch manipulátory. Ne, tam je rozdíl mezi písemným souhlasem a výslovným souhlasem, že? No tak... Ale ta forma výslovného souhlasu, to už je potom vždycky na... zvážení konkrétního případu. Ne, to je něco jiného, proto jsem řekl, že to s tím nesouvisí. Já chci jenom říci, že jak jsem to sem zadal, jak mi vlezly tady ty dvě věci. Ne, ale ten výslovný souhlas, já teďko nemluvím o tom... Já vím, Míro, já vím. ...o tom nečestném jednání, tom lhaní, ale mluvím o tom, co už skutečně existuje v zákonech některých zemí, a to je ten výslovný souhlas. Ale forma toho výslovného souhlasu v těch... Já to nečet, ten zákon, jo. Ale myslím, že není upravena tak, že by to musel být písemně. Takže ne. To si novinky možná přibarvili, ale tak u toho jsou novináři, že? No, já jsem jenom chtěl ukázat, že tento člověk, jako ten Cemper a manipulátoři CZ, nebo co tady je, ano, takže už hoaxujou vlastně i novinky, nejenom nás. Takže je vidět, že už by měli dát na ten seznam i ty seriózní... I ten seznam. Na ten seznam měli dát i ten seznam. Tak. To je jenom tak pro zajímavost. Já vím, že to s tím nesouviselo, ale ta perlička byla trochu o něčem jiném. Dobrý, Míro, pokračuj. Tak já budu pokračovat. Studenti Brown University v USA. Požadují zrušení všech věznic. No, vida. Věznice jsou totiž výrazem rasismu. No, vida. A tohle to neprojde, viď? Samozřejmě, asi, co? No, mě by akorát zajímalo, sice bohužel jako jsme v takové divné společnosti, kde hod odstrašením to, aby člověk se choval morálně, to znamená nekrat, nevraždil, neloupil, neznásilňoval, je jenom to vězení, ale když by nebyla hrozba vězení, no tak teda si ten život třeba v USA už vůbec neumím představit. Tak v USA asi těžko, ale zase zkusme se kouknout do nové společnosti. Kdyby sice asi věznice zůstaly, čili nová společnost, o kterých tady nabízíme, o kterých tady mluvíme velmi často. Mimochodem, Míro, jestli dovolíš, ve čtvrtek tady bude opět Zeitgeist, což je přesně návrh takové té nové bezpeněžní společnosti dokonce. Ale já mluvím i o bezúročné společnosti, kde by asi opravdu ta kriminalita, především ta finanční, klesla prakticky na nulu, protože by prakticky nemohla existovat. Jo? Takže když si to vezmeme, kolik si myslíš, Míro, že v dnešní době ty kriminality je spojeno právě s financema? Většina. Takže většina by samozřejmě v tu chvilku odpadla a opravdu by zůstali jenom takoví ti nemocní lidé, kteří by za každou cenu i proti svému vlastnímu jaksi přesvědčení nebo prostě i proti vlastnímu výhodám, které by měli, tak prostě by dál páchali nějaké takové trestné činy nebo nějaké takové věci. Ale já jsem na rozdíl toho přesvědčen, že jako je to otázka samozřejmě časového toho horizontu, jo? Ale já si myslím, že v lepších společnostech na jiných planetách
jako prostě vězení nejsou, že jo? Protože tam samozřejmě jsou tam určité, jako já vím, že u nás se tomu taky říká někdy výchovné zařízení, ale ty lidé, kteří tam páchají trestnou činnost, jsou asi opravdu nemocní, protože ji nemají důvod páchat. Jo? Ano, takže přesně. Tam jsou to léčebná zařízení, my tomu říkáme věznice, kde je to za prvé odstrašení, za druhé, aby nemohli pokračovat té trestné činnosti. Že jo? A tam už to potom, takže si myslím, že a teď, ať po mně nikdo pro Boha nechce, abych řekl časový horizont, ale že ani tady vězení nebudou na téhle planetě. Ale v žádném případě nebudou zrušeny z toho důvodu, že jsou výrazem rasismu, jak to požadují teda američtí studenti. No, ono se tam jmenuje Brown University, jestli si pamatuju z angličtiny, tak Brown je hnědá. No, ono to asi bude podle nějakého jména spíš, ne? No. Než podle, že je hnědá. Ne, ano, Brown je hnědá, nebo jak je šedá? Není to šedý? A Brown je asi... Opravdu je asi to... Ne, Brown je hnědá. Brown ale... je hnědá, ano. Brown je i německy. A šedá je taky podobný. Ono to je takový podobný. Nevadí. Mě dostal, nevadí. Ne, to je právě vždycky kouzelný, jak člověk, kdyby se mě nezeptal, tak bych to okamžitě věděl, že jo. Ale tím, že si se takhle zeptal, tak... Ano, Grey. No, mě se to plete nějak, já nevím proč. Dobrý, tak jedem dál. Tak, při středečním útoku davu rozzuřených právníků na nemocnici v Lahoru na východě Pakistánu zemřeli 3 pacienti. Advokáti v oblecích a kravatách, bylo jich 300, napadli státní kardiologickou kliniku, včetně jednotky intenzivní péče, byli lékaři a další personál a ničili vybavení. Mm-hmm. No, vydá, co právníci dokážou. Ano. Tak, další věc je, je to na webu www.dotyk.cz, což považuji za důležité zdůraznit, a mluví se o tom, jak do Stalingradu obklíčené jak rudou armádou, tak třeskutým mrazem zásoby nemohly dorazit včas, zásoby Němcům. Jo? Vojáci se dělili o chabé zásoby, nudlí a vzájemně si nadělovali své poslední cigarety. Jednalo se o vánoční svátky. Ano. Oni chudáci, ty Němci, který tam samozřejmě, oni tam šli v dobré vůli pomoct asi ruskému lidu nebo něco takového. Asi jo, tak oni na Vánoce neměli cigarety, že jo? A sovětská strana dobře věděla, jak citlivě Němci vánoční svátky prožívají a neváhala schválně zaútočit na boží hod. Tak. Jsou to neznabozy, ty Rusové, protože jak můžou, prosím tě, to udělat tím Němcům, těm hodným Němcům, který tam v těch třeskutých rozdávat lásku, v těch třeskutých mrazech, který tam byli, aby pomohli. Oni tam přišli pomoct, rozdávat lásku a podobně, a oni na ty chudáky zautočí na boží hod. Od těch bolšovíků, oni tam vlastně přišli zachraňovat ty dobrý Rusy od těch hošklivých bolševiků, že jo? Tak se to dneska vysvětluje. Jo, takže vlastně... Historie, ta se tak mění furt. No jo, no. Nestačíme ani sledovat ty změny. Mm-hmm. Pak se mi líbila jedna věc, to není o tom, ale o článku, o tom, jak fungují novináři. Jo? Opakované volby ve Strakonicích vyhráli vládci radnice. Trikolora padla. Jo? Oni zdůraznějí, že Trikolora dostala 3%. Mm-hmm. Ale že tam vyhrálo hnutí Strakonická veřejnost, která získala 17 mandátů z 21. Ano. A že ty další strany tam nedostaly vůbec nic, jenom tam dostala nějaká koalice pro silné Strakonice, získala 3 hlasy a Jihočeši 1 mandát. Mm-hmm. Ale důrazním, v nadpisu je Trikolora padla. Mm-hmm. Takhle se dělají noviny. Ano, lidi si přečte jenom
jenom titulek, že jo, některý se zaradujou, že Trikolora padla, některý je to líto, ale vypadá to, že jako dotaz, že teda to vypadá, že vlastně hlavní výsledek voleb bylo, že Klaus mladší se nedostal na radnici ve Strakonicích. No. Takže nakonec si ještě pomohli ty, kteří to vyhráli už předtím, že tak ještě mají o něco víc než předtím. Ale zřejmě to tam asi dělají dobře, že jo, ta radnice, že jo, ta hnutí strakonická veřejnost. Ono v těch místních volbách ty lidi, jako ty radní a starostů a znají, a když mají pocit, že to dělá dobře, tak jim ty hlasy dají, že jo, proč by je nedali? No, a to je vůbec, je to v poslední době, ten trend je takovej, že v těch místních volbách ty zavedené strany nemají úspěch, že mají tam místní uskupení, že jo, která opravdu dělají pro ty lidi. Ne, tam spíš jde o to, že hlavní výsledek byl, že Trikolora padla. Jasně, rozumím, ano, to je, to mají radost ti novináři, ano, to mají radost, že ten ošklivý Klaus mladší, že ho nemají lidi rádi, že padnul prostě tak. A pak dělali průzkum, ale to dělali snad lidi od Seznamu nebo někoho takového, mezi účastníky Milionu chvilek, jo, demonstrace. Koho volit? Ano, to je zajímavé. Kdo by měl nahradit Babiše? Ze 111 lidí by 27% volilo Piráty, 25% Topku a 19% ODS. Tak. A je to úplně jasný. Ale, to je úplně jasný, ale úplně nejlepší je, kdo by měl nahradit Babiše na postu premiéra. Jo? Nikdo, 19 lidí, nikdo z vlády, 25 nevím a 30 Petříček. Já to nechci se vyjadřovat tak úplně to, ale já bych řekl, že je to takový největší nímant. Ano, přesně. A co dostane napsáno, že jo? Ano, tak. Ten by měl vládnout. Tak ten jim vyhovuje. Ano. Milionů chvilek, no. Volá Čestmír, já ho vezmu do vysílání rovnou, když jsme u toho. Takže Čestmír, hezký večer. Dobrý, zdravý Míro, i tebe. Já ještě k těm Strakonicím. Ten nadpis by měl znít normálně. V Strakonicích nechtějí politické strany a prosadila se jenom, rozumíš, jo, ta klauzula mladší strana. Jo? Takhle by to mělo znít, že jo? Jinak to nejsou politické strany, že jo? No, všechno ano, protože to... To je pravda. To je pravda, to je pravda. No, vidíš, takhle měl znít článek, a ne, prosím tě, oni padli. No, tak tam ty umřeli. Ještě víc, no. Dobrý, díky. Ale, kluci, ahoj. Ano, dobrý postřeh. Ahoj, čau, čau. Ahoj. No, dobrý postřeh, no, tak já jsem to tím vlastně chtěl říct, proto jsem čet, že jak se, ne, tam jde o to, jak dělat noviny tak, aby to mělo ten správný účinek na lidi, že jo. Protože skutečně mnoho lidí, já nevím, já to přeženu, ale 90% lidí, kromě strakoníčáků, nebo jak se jim říká, je volby ve Strakonicích, jsou ukradený, že jo. Ale když si přečtou, jo, vyhráli vládci radice Trikolora padl, tak to je pro ně informace, že jo, že Trikolora je na tom špatně. Ano, ano, ano. Dobře. Tak potom... Je. Mistr Kalousek prohlásil, kdyby tady těch 2,5 milionů československých občanů německé národnosti zůstalo, komunisti by v roce 46 nevyhráli volby a pro možnosti bolševického puče by to byla sebevražda. To je. Jo, takhle se dá prohlásit. Jako samozřejmě, když bychom měli mluvit o tom, kdo tady lže, tak je to Kalousek, že jo? Protože tady žádný 2,5 milionů československých občanů německé národnosti nebylo, protože ty se z 95%, aspoň podle teda statistik, přihlásili jako říští občané. Jo. Tady nezůstávali ty Němci československými občany. Že? To je pravda, oni byli před válkou, ale pak během války, že jo, tak se přihlásili jako říští občané. No tak já jim to nechci mít za zlý, protože víme, že, to, že i ti, kteří to třeba tak necítili, jinou možnost neměli, protože by prostě nemohli žít mezi
jsou kmenovci a tak, že jo. Mm-hmm. Ale pravda je, že už prostě... Už nebyli. Že prostě nebyli, že jo, takže Kalousek lže, že jo. No jasně, no. Rozumím. A tak oni politik, že jo, tak to je zbytečný, že o to myslí, že nebo nelže. Ne, tak u politik, já bych politikům ani, a mě bych jako, to k ním prostě patří, no, tak to se nemůžeme rozčovat, že lžou, to je součást samozřejmě, že patří, ale jsme zase u toho, k čemu ty politické strany jsou, jo, akorát, aby si rabali pod sebe, a o peníze. Aby se rabali pod sebe, a pak používají jakýkoliv prostředky, takže v tomto případě jen to člověk nemůže mít za zlý, ale za zlý můžu mít to, že vůbec ty politické strany takto fungují. Čili ne, tak já problém je v politických stranách, ano? Já jsem myslel za zlý to mít jednomu konkrétnímu politikovi. Jasně, že? Jasně. Obecně to samozřejmě za zlý mám, ale... Mm-hmm. Politickým tak stranám. Problém je v politických stranách, ano, samozřejmě. Ano, tak. Já bych to viděl širší než jenom v politických stranách, ale to nevadí. Americký generál poručík ve výslužbě Stephen Quast během svého vystoupení v Hillsdale College řekl, že Spojené státy mají k dispozici technologie, které do hodiny dopraví člověka kamkoliv na světě. Mm-hmm. Na prohlášení bývalého náčelníka velitelství leteckého výcviku na základě v San Antoniu upozoril The Drive. Tato technologie může být vytvořena již dnes, přičemž samostatně ne jako rozvoj už existujících prototypů. Mm-hmm. Umožní dopravit jakéhokoliv člověka z jakéhokoliv místa na Zemi na jakékoliv jiné místo méně než za hodinu. No. To by mi zajímalo, co to je za... Pomalu se to tam pouští, ty informace. Hele, ale to by mi zajímalo, co to je za technologii, protože kdyby to byla... Já nevím, takový to přemysťování, jak se tomu říká? Je, teleportace. Teď, jak? Teleportace, ano. Tak to je prakticky okamžitě, ne? A ne až třeba za hodinu. To se musí zeptat generál Polučíka, ne mě, já nevím. Ne, kdyby se jednalo tady o tu teleportaci, tak by to bylo okamžitě prakticky, že? Ale je to asi nějaká jiná technologie, teď nevíme. No tak já jaká. Myslím, že ty letající talíře to zvládnou hravě, že tak jo? Jo, určitě ano. Protože ta hodina, to je hrozně času, když oni se přemístějí takovou rychlostí, že jo, že... Takže ta teleportace to nebude, ale bude to něco jako nějaká technologie letajících talířů, UFO a podobně, ano? No, tak letající talíře, no, UFO dobře. Je neidentifikovatelný. Jasně, tak nazývají se tak obecně. Ano, ano, vlastně všichni říkáme UFOni. Ano, tak. Ale... Já si myslím, že takové technologie jsou, no já už se na ně těším, no. To je potom jedno, že jo, jako, tak... Jak by to pomohlo možná ne, budeš uhlíkové... bydlet v Čechách, že jo, ano. A nebudeš jezdit někam na dovolenou, co bys jezdil někam na dovolenou, že jo, budeš doma a budeš chtít jet k moři, no tak seš tam za 20 minut, tak přece tam nebudeš si zajišťovat ubytování a stěhovat se, jet autem a ty kufry sebou, nic... Jasně. Přistaneš na pláži, kdekoliv, vykoupeš se, večer letíš domů, do svý postýlky, ideálně. Jasně. No jo, no. A jak by to asi ušetřilo i patrně na těch fosilních paliva, na ty uhlíkové stopy, jak se říká, že? No ne, tak to vůbec. Patrně to bude na jiném principu, než na spalování fosilních paliv. No, že by měly letající talíře na uhlí, to bych se fakt divil. Tak. Tak potom se mi bylo. Úřad si pořídil software za 75 milionů. Nikdy si ho ale nespustí. Ale já tu mám jenom poznámku. Proto si ho přece nepořizovali, ten software, že? A... Aby byl spuštěný. Proč? No. Jako, o jaký software asi jde, to se neví, že? Ne, nikdo tak se si to dá ale najít, nespustí. Ale mně se líbil ten titulek, že jo? Jo. Nikdo si ho ale nespustí. Já si myslím, že si ho proto prostě ten úřad nepořizoval, že jo? Takže, to byl klasický tunel jako vždycky, že jo? Takže to byl titulek. Na softwaru se vydělávají nejvíc peníze, protože to tam je hold...
Jako když se kupují počítače, je to předražený pro všechny ty úřady. Mění se co 3 roky a podobně. Ano. Ale to jsou přece jenom kusy železa, ale u toho softwaru, kdo ví, kdo to má vytvořit, jak to měl vytvořit, jak je to. No. To je nejlepší šolich. No, no je to fakt, no. Pak se mi líbí, mezinárodní tým archeologů z USA, Nového Zelandu a Chile rozluštil záhadu Moai, kamenných soch na Velikonočním ostrově. Podle závěrů vědců měly tyto sochy chránit plodnost půdy, jak tomu věřili domorodci. Výzkumníci prozkoumali 2 sochy v kamenném lomu sopky Ranoraku v centrální části ostrova. Tato sopka je zdrojem kamenů 95% soch. Celkem jich přes 1 tisíc. A je to také oblast zemědělství. Rozbor půdy ukázal, že v této části pěstovali banány, batáty a kolokázy. Vědci sdělili, že půda v Ranoraku byla zřejmě nejplodnější na ostrově. Spolu se zdrojem sladké vody mohla také práce v kamenolomu sama o sobě zvýšit kvalitu půdy a zlepšit výrobu potravin. Tak oni kutali ty sochy proto, aby zlepšili kvalitu půdy. Místo, aby teda někde roztříštili pár šutráků a tam je rozházeli, tak oni vytosali ohromnou suchu, pak ji rozmistovali po celém ostrově proto, aby zvýšili kvalitu půdu. Po kolikáté už to rozluštili, tu záhadu? No. Protože já jsem nedávno... No nedávno to bylo to, že oni ty sochy vyráběli a sloužili k tomu, že si označovali zdroje vody. Zdroje vody, ano, přesně tak, to bylo nedávno, teď už to zase něco jiného. No, takže to je docela zajímavé, teda, opravdu. To už tolikrát na to věci přišly, že a pokaždý něco jiného, že už člověk nemůže věřit vůbec ničemu. A co pak o to, ale ještě mi to vždycky přijde jako úplná blbost. No, to ale... mi povídej, no. Tak. Ne, tak ale já jsem měl být vědec. Takový granty na to zjistit, že oni vyráběli 1000 soch pro to, aby si v tom kamenolomu zlepšili kvalitu půdy. A teďko to zkoumáš roky, že jo? To musí být fantastický. Teď zase se, když jde o tu zlepšování kvality půdy, tak zlepšování kvality vzduchu, ovzduší, vodíkové auta. Jo? Proč se nepoužívají, proč je nechtí zavést a chtí pořád elektro, když vodíkové auta údajně mnohonásobně čistí vzduch. Oni totiž vytváří čistou vodní páru a tím mnohonásobně čistí vzduch. Takže to je bomba tohleto, to je paráda, že? Ale to se dělat nebude, protože to asi by nebylo tak výhodné jako ty elektromobily. Já si myslím, že ty velké automobilky prostě vědí, že ty patenty na tu volnou energii už existují, takže jak mají teďko ty auta kompletně připravený, tak udělají jedinou věc, že vymění baterky za ten zdroj a mají to připravený. Jo. Uvidíme. No já takže, si se nemyslím. To kdyby to, kdyby to věděli. Daleko výhodnější než teda ten vodíkový zdroj. Já si ale myslím, že prostě, kdyby to věděl, tak už to někdo s tím prostě vyjede. Určitě to zatím nemůžou. Nesmí, protože jo? Proti sobě mají silnou lobby, že jo, ropnou, ale jsou připravení, až se to prolomí, ta bariéra, tak jenom udělá jedinou věc, jo. Ten zdroj té elektřiny tam prostě vymění za ty baterky a ten není potřeba s tím nic dělat, že jo. Kdyby měli proti sobě jenom tu lobby, tak by snad nemohli začít s tím elektro. Ne? To není jenom o, já jsem to řekl samozřejmě velice zjednodušeně, to není o lobby jenom. Nad lobby jsou další a další stupně a na vrcholu té pyramidy prostě není zájem, abychom měli volnou energii, protože pak jsme daleko méně ovladatelní. Že? To je ten princip. To je pravda. Bránit transformaci, bránit tomu, aby lidi byli svobodní. Že? Když dáš lidem volnou energii, tak vlastně můžou existovat. Tam si udělají studnu, budou mít políčko a čím chceš ovládat. Že? No jo, je to tak. V tomto těch souvislostí je tam víc. No. Je to tak, no. Je to tak. Souhlasím. Tak,
Potom se mi líbilo, Asociace univerzit pro vesmírný výzkum ve Spojených státech vysvětlila záhadný mechanismus tvorby spirálové formy galaxií, který byl po mnoho let neznámý. Informuje o tom v tiskové zprávě na PIS.org. Výsledky výzkumu stratosférické observatoře infračervené astronomie ukázaly, že magnetická pole hrají hlavní roli při tvorbě galaxií a ne, jak nám doposud věda tvrdila, gravitace. A to včetně mléčné dráhy. To znamená, informace, o které tady mluvím poměrně delší dobu, které jsou především knize, která se jmenuje Elektrický vesmír, kterou všem doporučuji, že rozhodující elektromagnetismus a ne gravitace. Jo? Takže to jsou věci, které se postupně uvolňují. Jo? Uprostřed hvězdného systému se nachází supermasivní černá díra u této galaxie, která je dvakrát masivnější než teda v té jádru mléčné dráhy. Teorie hustotních vln. Magnetické pole se rozprostírá po celém ramenu po dobu 24 000 světelných let. Vyrovnávání pole s oblastmi tvorby hvězd ukazuje, že gravitační síly, které mají vliv na tvar galaxie, se také podílí na komplexi magnetického pole. Oni tady to tam ještě úplně nepouští. Že? A to potvrzuje teorii hustotních vln a podobně a tak dále. Já to nechci zacházet, ale podstatné je, že uznávají, že tvorbu tvoří magnetická pole, utváří tu galaxii a ne gravitace, jak nám celou dobu tvrdili. Ano. Tak teď už bych řekl jenom jakési organizační věci, ono jich moc není teda. Dobře, povídej. Protože na to je čas, protože další seminář je zatím naplánován do Olomouce až na 16. února, ale tyto informace tam budou dány a pak myslím, že na 26. dubna bude zase v Ostravě. Ano. Ale co bych rád a potřebu říct, protože se uslyšíme teda až toho, co jsme to říkali, 7. Ano. A 8. ledna je první setkání v novém roce a je někde jinde. Jo? Takže důležitá informace, jo, pro ty, co chtějí přijít na setkání, je, že to bude 8. ledna, to znamená, nebude to 1. ledna, kdy je středa, ale bude to 8. a bude to v Kunraticích. Kunraticích. Takže bude další hospoda adept na zavření. Šeberák. Ne, tohle se zatím nezavírá, ale... Adept. Nebylo to tam byla prostě příšerná akustika, jo, nebylo to tam ideální. No. Mm-hmm. Takže jsme teď domluvení, doufám, že aspoň na nějaký čas. Takže to v Kunraticích hospoda se jmenuje Šeberák. Informace se lze nalézt na mých stránkách. Je to v rubrice aktivity, doufám, že se nepletu. Ano. Takže a nebo na tom potkali se už akce, to taky. Teda akce a je to v kalendáři setkání. Jo. A je to takže, na tom potkali se taky, Míro? No to je tam, ten kalendář setkání odkazuje, to je v podstatě odkazuje na to potkali se, že jo. To je Praha, Kunratice, že jo, to je směrem na východ, nebo... Kam je to směr? Ano. Takže tam směrem někde, kde bydlíš ty, někde tam u toho, ano? Nesplet. Takže já přesně... Ale je to prostě... Je to 8. ledna v těch Kunraticích, hospoda se jmenuje Šeberák. Kunratický les, to je známý něčím. Nevím proč, ano. Tak jo, dobře. Ještě něco jiného máš tomu? Ne. Je to na potkali se, ale když někdo půjde do akce a setkání, tak je tam vlastně se mu objeví ten web potkali se a tam je
pravidelné diskuzní setkání 8. ledna. Restaurace Šeberák, k Šeberáku 1538, Praha Kunratice. Jede tam autobus od metra celkem často kolem té 6. Takže já na to jenom upozorňuji, protože už se uslyšíme až teda 7. Takže už za jiných okolností bych měl další dvě možnosti, kdy na to upozorňovat. Tak proto teďko takto zdůrazňuji, že došlo zase ke změně. Šeberák. Dobře, tak jo. Takže dáme písničku. Je to tam ano. Pěkný, hlavně teď je teda rybník Šeberák je vypuštěn, ale na jaře ho napustí a pak je to tam opravdu pěkný. Takže dáme písničku. Koukám, kde to je přímo. Šeberák, to ne, teda Šeberák, ty Kunratice. Je to okrajová čtvrť asi, že? Nějaká velmi. Tak co to je velmi teda? No tak úplně na okraji města někde to je, nebo prakticky to ani nepatří do Prahy, nebo jo? Ale patří. Jo, jenom jako územně, ale jinak? Ne, no tak je to na okraji Prahy, no ale potom ještě jsou další místa Praze, ale když si otevři mapu, je to tam na jihovýchodním cípu Prahy. Jihovýchodním, to jsem chtěl vědět právě. Jde to, asi je to u Říčan až někdy, jo? Ne. U Říněves. Říčany jsou daleko dál a jinde. Jo, tak to ještě blíž. Jseš, musíš na jih. Na jih? Kunratice. Když tam vidíš Chodov, No, vidím Chodov, ale nevidím... No, jo, tady už to vidím, Jasně, takže jižně spíš než jihovýchodně. No a tam je i vidět ten Šeberák, ten rybník je tam vidět. Ano, Šeberov. Je tam vedle Šeberov, takže to bude ono, to bude Šeberák. A když se to přiblíží, tak se tam i objeví restaurace Šeberák, stanice autobusu je tam, A je tam taky i pro mě docela důležitá věc, že tam je slušné parkoviště, protože tam minule, že to bylo jako u toho sídliště tam prostě zaparkovat to teda. Teda moc nešlo, že? No, tak 500 metrů, 600 jsem šel třeba klidně. Ach jo. Dobře, tak jsem tam ukázali tu mapku. Pokud někdo se chce kouknout, Kunratice, tady je ten rybník a tak dále. No. Dobře. 7. 8. si říkal, dobře. A já tam dám první písničku a dám tam samozřejmě i první obrázek. Takže zase připravte se, hlavně paní Jana, ta bude rychlá, už to vidím zase. Připravte se a pojedeme. Dám tam Svět se zbláznil písničku. Od koho pak si myslíte, že to je? No, je to jasný. Dál tam dám jeden obrázek. A neřeknu, co tam je napsáno. Tak jedu. Cíl. Každému je snad dáno, a
No vidíte, jsme tu opět ve vysílání. Pokud někdo máte puštěnou televizi, vidíte tam krásný vánoční stromeček, padá sníh. Venku je trochu rozdílná situace, kdy je tam skoro 15 stupňů někde, teda u nás no, ne tady. Ale jo, hlásili v televizi, že na různých místech, kde vysvětlo slunce, kde svítilo sluníčko, že bylo 15 stupňů. Jsou to opět rekordy a zítra to má opět pokračovat. Takže situace je trochu podivná letos na Vánoce. A to ještě nedávno říkali meteorologové, jak ty Vánoce letos budou v pohodě. Takže teď mi tady ještě zase zvoní někdo na Skypeu, tak já ho vezmu. Ano, slyšíme se, jste ve vysílání rovnou, hezký večer. Tak a teďka vůbec nevím, co to mělo znamenat. Ona se tady ukázala i paní a v zápětí se vypla, tak asi chtěla něco jiného. než zavolat do vysílání. Ale škoda, vypadala pěkně, takže klidně mohla něco říci, co chtěla. Takže paní Hani, můžete zavolat ještě jednou, pokud to byl omyl. Tak, o čem jsem to mluvil? O tom počasí, že? Takže, no, je to tak, je to opravdu zvláštní. A jedeme teda, Míro, dál. Dnešní téma je stavy rozšířeného vědomí a prostředky k jejich dosažení. Já mám pocit, že by mnoho lidí mělo právě dojít tomu rozšířenému vědomí, aby už se konečně procitli, protože to rozšíření vědomí je skutečně o tom procitnutí do té jakési opravdové reality, jakési, no, když nikdy nevíme, co je vlastně co, ale asi to bude podstatně pravdivější realita, než to, v které nás udržují v současném Matrixu. Míro, můžeš pokračovat. Takže stavy rozšířeného vědomí. Názory na stav
kterému se říká rozšířené vědomí, se velmi různí. Existuje rozsáhlá škála názorů od jejich nekritického přijímání až k totálnímu zatracování, což se možná ještě v agresivnější formě týká i prostředků sloužících k dosažení těchto stavů. Už samotný pojem rozšířené vědomí není chápan jednotně, což přispívá k rozporům mezi příznivci a odpůrci. Zejména odpůrci bývají ovlivněni ideologiemi, zejména náboženskými. A mezi náboženství můžeme taky zařadit směle materialismus. Různá náboženství nám sdělují, co si Bůh přeje, že bychom měli či neměli dělat, a stavy rozšířeného vědomí různě nazývané mezi ty zakázané či škodlivé často patří. Já se pamatuju, jak jsem měl před asi 28 lety ve firmě jednoho jehovistu a ten říkal, že tyto stavy jsou nám Bůh jako dal do vínku, ale pouze na spojení s Bohem. Za telepatie ano, ale jenom komunikovat s Bohem, ne mezi lidmi třeba. Tu hodím jako příklad, ale on nebyl nějak militantní, jo, nebo něco takové, jenom se mi to teď zrovna vybavilo. A proč jsi to myslel, anebo ty jsi mu oponoval v tom, nebo myslíš, že to tak opravdu je, nebo... Ne, samozřejmě si to nemyslím, ale... A proč, jak to odůvodňoval, protože to je opravdu zajímavý, jako... No, že to, že Bůh, to ví. Bůh, no, to, on to nepatřil k výše hierarchicky postaveným jehovistu, ale takže on to převzal, to on nevěděl, proč to tak je, ale je to tak, protože nás Bůh stvořil tak, abychom měli tuto schopnost, to znamená komunikovat, ale pouze s ním. Ano, ano, ano. A proč to teda nemají všichni, když je to tak žádoucí komunikovat? Ale oni to všichni mají asi. Proč to neumí využívat, nebo proč o tom neví? No to se ptáš dobře, ale jak bych řekl, brečíš dobře na špatném hrobě, já nejsem jehovista, že jo? Jasně, tak já bych teda se na takové věci ptal, no, určitě. No je to zajímavé, ne, tak některé věci. No, to nebyl kluk, který by jako byl schopen na téhle úrovni se mnou mluvit, ale potom pozval nějakého v té hierarchii vysoce postaveného, který k nám přišel do firmy, jak jsme si povídali, ta debata, já takhle ty debaty mám docela rád, ale nedošlo k tomu, že bych byl jako přeargumentován, takhle bych to formuloval. Jo, ale uvedli nějaké relevantnější důvody, protože tohle to bylo konstatování, že? A teď jde o to, co nějak opodstatnit. Pavle, ty si pamatuješ všechny diskuze, které se odehrály před 28 lety? Pokud jsou zásadní. No ale tak. Ale ty asi nebyly o něčem tohle. Dobře. Jakákoliv definice bude problematická a napadnatelná, přesto navrhnu pro další účely článku svoje, teda textu svoje pojetí. Stav rozšířeného vědomí je stav, ve kterém jsme schopni vnímat více vjemů či vjemy jiné než ve stavu takzvaně normálním. Opět nepřesně pak pro stav normální použijí zřejmě jedinou možnou verifikovatelnou, ověřitelnou variantu, kterou je stav, kdy mozek pracuje v režimu takzvaných beta vln. Což se dá snadno zjistit, že? Schopnost jednotlivých lidí vnímat realitu v normálním stavu se u jednotlivých lidí velmi liší. Například vjemy, které někteří jedinci jsou schopni přijímat v normálním stavu vědomí, jsou jiní schopni vnímat až ve stavu rozšířeného vědomí. Jsou mezi náma lidé, lidské bytosti, které vidí třeba u ostatních lidí auru, běžní jedinci ji nevidí, když si rozšíří to vědomí, tak ji třeba vidí. Uvádím to jako příklad toho. Rozšířené vědomí, kterého může být dosaženo různými prostředky, například spontánně meditacemi, tancem, bubnováním,
či při použití psychotropních látek, magnetického pole kolem mozku a podobně, má většinou jeden základní účinek. Jsou do určité míry omezeny smyslové vizuální vjemy a naopak u dalších smyslů jsou vjemy intenzivnější a ostřejší. Samozřejmě mohou být zesíleny i ty, ale tam je otázka, když někdo vidí auru třeba, jestli je to vlastnost z toho zlepšeného zraku, ostřejšího zraku, nebo jestli je to spíš mimosmyslový vjem, pro který my nemáme, jako bych řekl, čidlo a proto ho vnímáme jako smyslový vjem. Zrakem přechází do našeho vědomí za normálního bdělého stavu většinou nejvíce informací, vjemů a zrak má největší vliv na naši orientaci v prostoru. Při podrobném výzkumu činnosti mozku bylo vědci zjištěno, že při meditaci dochází ke snížené aktivitě v temením laloku, což je část mozku, která napomáhá při orientaci v trojrozměrném prostoru. Taky velká většina meditací cílených je při zavřených očích. Proto se také většinou při meditacích a podobných prostředcích nebo pro podobných formách doporučuje zavřít oči, či je upřít do jednoho bodu, což znamená, že se výrazně sníží či omezí zrakové vjemy, to je sníží se příjem informací zrakem. Samozřejmě předpokládám, že to zná velká většina lidí, že i když zavřou oči, tak stejně vnímají jakési, můžou to být různé barevné jako, jak bych to řekl, barevné vjemy, nebo se mohou dokonce objevovat konkrétní obrazy. Jenom při bdělém vědomí, jenom když zavřeme oči, zajímavé, třeba když se člověk dívá do sluníčka a zavře oči, tak vidí barevně všechno. To znamená, že ty vjemy jako neustávají, ale nejsou to vjemy smyslové, protože ta informace nepřichází přímo přes oči. Ve stavu rozšířeno vědomí jsou vjemy barvitější, prostorovější a komplexnější. Zvuky, například hudba, mají více barev a další rozměr. Chutě a vůně jsou intenzivnější a barvitější. Dotykové vjemy těla jsou prostorovější, plastičtější. Tam je to zajímavé, právě už jsem o tom taky tady často mluvil, když zkoumáme nějakou potravinu, že skutečně je zajímavé zkoumat potraviny ve stavu rozšířeného vědomí, protože potom třeba nám dojdou některé věci, když ochutnáváme ty potraviny, které jsou běžně k dostání, tak pak, když máme rozšířené vědomí, tak zjistíme, jak jsou přesolené, přeslazené a podobně. Popřípadě jsme schopni tam vnímat i některé ty chemické látky, ty konzervanty a takovéhle ty přidané látky, které v tom běžném denním provozu, když něco jíme a ještě přitom se bavíme nebo se díváme na počítač, vůbec nebo na televizi, tak vůbec jako nevnímáme. Míro, ono stačí, já jsem teď třeba, nevím, 2 dny, to je rekord, skoro 3 dny jsem nic, nebo je velmi, velmi málo. Děláš pokroky? No, to jsem skoro, teď ne, ale asi tak před týdnem, nebo před 14 dama. A pak, když jsem začal něco jíst, tak mi to neuvěřitelně chutnalo, i když předtím jsem necítil žádnou chuť v tom, třeba obyčejný chleba, rohlík nebo něco takového, jo. Mě to neskutečně chutnalo. Zjistil jsem, jak je to všechno opravdu velmi chuťově výrazné. Předtím jsem to absolutně jako nevnímal.
Tak jenom to stačí prostě, toto. Tak nic nového pod sluncem, že jo? Já jsem to staré musel taky zjistit. Staré české přísloví hlad je nejlepší kuchař. Ale to už tady funguje dost dávno, že jo? A neříkám, že jsem měl hlad, jo? Jsem ne, já vím, já jenom cituju přísloví, že jo? Tak jsem to vnímal prostě, podstatně větší ty chutě, jak je to sladký, jak je to slaný a všechno. Opravdu musím přiznat, že to tak je, no. To je pravda. Hmat nelze redukovat, když tady mluvím o tom, že ten hmat, ty vjemy těla je prostorovější, plastičtější. Hmat nelze redukovat pouze na vjemy zprostředkované našima rukama. Jo, na to upozorňuji. Že? Hmat je všechno. Dotyk těla na podložce. I když cítíme něco uvnitř těla, tak co by to bylo za smysl? Tak je to hmat. Že? Mm-hmm. A ten vlastně to je... Ty ostatní smysly se nám vypínají relativně snadno. Že? Protože nemít zrakový vjem, zavřít oči nebo být ve tmě, neslyšet nic je jednoduché, necítit nic už nemusíme, ale chuť taky můžeme omezit, ale hmat ten je stále přítomný, že jo? To by se dalo říct, že je takový základní smysl. Aha, ano. Protože já samozřejmě nevím, jestli to tak náhodou není, ale jsou lidi hluchoněmí, slepí, lidi, co nevnímají žádnou vůni nebo žádnou chuť, ale o tom, že by někdo neměl žádný hmat, ani nevím, jako že by neměl žádný hmatový vjem, že jo, protože to jsou všechny procesy, když polikám, když vyměšuju, to všechno vnímám smyslem, kterému se asi nedá říct jinak než hmat. Mhm. Někteří lidé používají psychotropní látky, protože to umožňuje jejich intenzivnější prožívání sexuálních kontaktů hmatu. I alkohol v menších dávkách u některých lidí zprostředkovává rozšířené vědomí. Většinou však alkohol vědomí spíše zužuje. Ano. Máš dobré zkušenosti. Ano. Ano, ono jde o to, v jaké míře. Já bych řekl, že trošku to alkoholu působí nejdřív jakoby na rozšíření, ono to je jako látka na rozšíření vědomí, tak to je, že jako droga, cokoliv jiného. Ale jak to přeženeš, no tak pak je to průšvih. Takže trochu asi nevadí. Tak jak víno, tak pivo byly, možná i ty destiláty byly původně obřadní nápoje, že jo? Ano, přesně tak. Právě se ty lidé třeba potom, já nevím, tancovali kolem toho ohně nebo používali jiné prostředky bubnování, ale pomohlo to, že? Ale samozřejmě, vše je teda samozřejmě velice individuální, ale každý máme nějaké osobní zkušenosti, ale třeba tak jedna, dvě skleničky vína bych viděl jako tak tu horní hranici, kdy ještě dochází k rozšíření, ale upozorňuji, že to je individuální, že jsou lidi, kteří už při dvou skleničkách vína mají dost zúžené vědomí. Ano, je to o zvyku, no. To je pravda. Nejen o zvyku, ale to o konkrétním osobním nastavení a vyladění, že jo. Ve stavu rozšířeného vědomí jsou velmi zajímavé zážitky z poslechu hudby. Stává se, že skladba poslouchaná ve stavu rozšířeného vědomí tak ovlivní vědomí, že samotný následný poslech skladby může vést k rozšířenému stavu vědomí. Mm-hmm. Například ta skladba, jak tady bývala na zakončení, to Om Mani Padme Hum. Já si právě na to pamatuju, že jsem ji slyšel poprvé ve stavu rozšířeného vědomí, když jsem měl teda tu ajasku a pak, když jsem tu hudbu, tu skladbu slyšel, tak jsem se dostával do takového stavu už jenom poslechem té skladby. Takový spouštěč se z toho udělal, ano, přesně. Někdy se zase stává, že skladba se zdá při poslechu ve stavu rozšířeného vědomí nádherná a naopak při normálním poslechu zjistíme,
že se jedná o skladbu zcela běžnou. Ve stavech rozšířeného vědomí také můžeme vnímat mnohem zřetelněji celé vlastní tělo, tedy nejen jeho povrch. Dalo by se to označit jako vnitřní hmat. Lze vnímat, když se na to koncentrujeme, jo? Když máme rozšířené vědomí a koncentrujeme se na jednotlivé orgány, tkáně, svaly, jejich stav i procesy v těle, které si běžně neuvědomujeme. Klasická ukázka je to, když lidé říkají běžně, ty, co začínají, že třeba nic nevidí a necítí ty energie. Jo? A když se dostanou do toho stavu rozšířeného vědomí, tak prostě najednou člověk daleko intenzivněji cítí tu energii, jak proudí tělem. Já říkám, to jsou přímo osobní zkušenosti, kdy jsem to tak vnímal. Jenom upozorňuji, že samozřejmě po určité době, když na sebe člověk pracuje, tak nepotřebuje mít skoro ani rozšířené vědomí a už vůbec ne žádný prostředek, aby vnímal ty energie, jak proudí tělem. Prostě, když říkám, přijímáme energii sedmou čakrou do srdeční čakry a odtamtud jde ven, tak to člověk přímo fyzicky cítí, jak ta energie proudí. Ale zase je to, když jsem teď trochu odbočil, je to o té práci na sobě. Mm-hmm. Intenzivněji jsou také cítit nastupující problémy, jak třeba, které byly doposud latentní, skryté. Slabé, nezřetelně počínající bolesti, případně lze vnímat i příčinu. Jo? Například máme pocit, že nás, zase mluvím do určité míry z vlastních zkušeností, má člověk pocit, že ho bolí takhle levá strana těla, třeba i kolem srdce, a když je v tom rozšířeném vědomí, tak najednou cítí, jak ten vzruch té bolesti, jak jde třeba ze zubu. Jo. Mm-hmm. Takže i z tohohle pohledu lze vnímat některé ty věci v tom rozšířeném stavu vědomí. Kromě toho, že ve stavech rozšířeného vědomí máme zbystřené čtyři smysly, tak v těchto stavech můžeme zažívat i jiné mimosmyslové vjemy. Časté je mimosmyslové vnímání energie jiných bytostí či energií z kosmu. Například příjem prány do jednotlivých čaker. Nebo vůbec teď, jak proudí ty energie z kosmu, jak já doporučuji, je přijímat vědomě, popřípadě si pustit tu meditaci na ten příjem energií z kosmu, tak to potom člověk, když si rozšíří, tak prostě cítí, jak ta energie proudí do toho těla. Lze vnímat energie lidí, jejich pozitivní či negativní vyladění, intenzitu těchto energií. Já samozřejmě netvrdím, že to není možné vnímat v tom normálním, v tom nerozšířeném stavu vědomí. Vnímáme to všichni, ale tady je to daleko intenzivnější. Zajímavá může být i cesta veřejným dopravním prostředkem, když máme zavřené oči a vnímáme energie lidí, kteří procházejí kolem. Je to také zajímavá zkušenost. Samozřejmě tak lze vnímat energie jiných bytostí než lidí, živočichů, rostlin, což nám zase následně umožňuje lépe jim rozumět a lépe je chápat, případně lépe s nimi komunikovat. To právě, ani když ten člověk na tom pracuje, tak potom třeba obejme ten strom a cítí tu energii toho stromu. Doporučuji ve stavu rozšířeného vědomí vnímat energii potravin, jejich ochutnáváním a dle toho rozhodovat o jejich vhodnosti pro konkrétního člověka. Já vím, že jsou lidé, kteří chodí nakupovat tím způsobem, jsou dva způsoby, že jo. Někdo dá nad potravinu ruku a vnímá, jak ta energie na něj působí. Někdo chodí nakupovat s kyvadlem a vykývá si potravinu, jestli je pro něj vhodná nebo není, jestli je něčím kontaminovaná, něčím, co je nevhodné. Zajímavý.
Já znám takový lidi, není jich až tak málo, co chodí s tím kývadlem. A docela by mě zajímalo v tom obchodě, když tam někdo stojí a kývá s tím kývadlem nad něčím, jak na něj koukají ty ostatní, protože to je trochu nestandardní přístup, že? Dneska ani ne. Ne? Dneska ne ani? Ne, tak jako nestandardní přístup to je, ale já si myslím, že dneska už princip kývadla a to, k čemu slouží, že je už zná opravdu hodně lidí, že víš, jako že dřív, nevím, před 30 lety, tak by koukali, co to ten člověk dělá, vůbec co to má v ruce, že jo. Ano. Když to dneska o kývadle už, jo, taky nám to jeden známý politik rozšířil do televize, že jo. Ani nevím, kdo? No, tak to bych si jako vzpomněl na to jméno. Takový ten blázen, jak uveřejnil ty seznamy. No počkej, blázni jsou všichni, dalo by se říct. Cibulka. Cibulka, ten, no. Tak to jo, tak ten je, to je extra, a to snad ani není politik, Cibulka. No, tak to je jedno, ale ten právě, že byl v televizi a oni se na něco zeptali a on kývadlem si to vykývával. No tak tady bych opravdu tu funkci a věrohodnost toho kývadla bych teda zpochybnil, protože to, co on si vykýve, tak to opravdu to není možné, že? To je... No. Tam bych to zpochybnil zrovna. Ten podle mě neudělal dobré jméno kývadlu, protože když na to koukají běžní lidi, tak si řeknou, no tak to je jasný. Jestli takhle funguje u všech, tak to je potom jasný. Jarda Chvátal taky dělá semináře, kde učí lidi pracovat s kývadlem, no, a zdaleka nejenom Jarda Chvátal, mnoho lidí. Jistě, ale nevykývává si takové blbosti zdaleka, jako ten Cibulka. Ne, to já o tom nemluvím, já jenom mluvím o tom, já nechci přirovnávat Jardu Chvátal. No tak to ne, to vůbec nepřipadá v úvahu samozřejmě. V žádném případě. Ne, já jenom mluvím o tom, že je to prostě, je to prostředek, kdy můžeme dostávat informace. Je. Sice já si myslím, že to je mezistupeň, že lidé potom, pokud neuvíznou na tom, protože někdy se prostředek má tendenci měnit za cíl, že jo? Ale pokud neuvíznou, tak pokročí a pak už vlastně nepotřebují kývadlo, ale položí otázku a dostanou odpověď, že jo. No dobře, no. Takže Cibulka teda, tam... prosím. Ten Cibulka teda, já si vzpomínám, ano. Já jsem se na to, teď jsem si vzpomněl, že jsem se na to díval, říkám si, Ježíš Maria, tak teďko už kývadlu teda, jestli funguje univerzálně, tak už mu nevěřím, protože to, co on byl schopný pomocí kývadla, jak si odpovědět, co mu kývadlo říká, tak to teda s tím není možný souhlasit absolutně, že jo. No, ale Pavle, nic nefunguje univerzálně, jo, to je tak, ono asi záleží, v jakých rukou to je, no. No, tak jsou léčitelé, že jo, kteří jsou perfektní a pak jsou léčitelé, kteří tak perfektní nejsou, že jo, to můžeš ale říct úplně o všem. Takže já doporučuji ve stavu rozšířeno vnímat energii potravin a podle toho rozhodovat o jejich vhodnosti pro konkrétního člověka. Takže na základě toho jsem některé potraviny i jako nedoporučoval a přestal jsem je pro sebe kupovat, jo, protože každý člověk je specifický. To znamená, není vhodné třeba provádět. Samozřejmě, když přijdeš do toho obchodu a máš tu schopnost, tak zjistíš, že jsou potraviny, které nejsou vhodné pro nikoho, že jo. Ale je vhodné potom testovat potraviny vhodnosti pro konkrétního člověka, protože to je daleko důležitější. Že? Já jsem to tady taky kdysi říkal, že jedna moje kamarádka, která testuje pomocí kinezologie, jaká potravina je vhodná, tak já jsem se jí zeptal, kolik můžu vajíček, že ona se ptala jako týdně, já jsem říkal denně. A ona to testovala, pak se začala chechtat a řekla, že jí vyšlo 8. A ne, proč to říkáš? Že jsem nezbaštil 8 vajíček. Ne, já to říkám z toho důvodu, že já jsem asi
typ, kterýmu ty vajíčka nevadí a že se někdo by si vykýval, že tak 8 je moci týdně, že jo? Nebo ne vykýval, ale prostě by se zjistilo, že je to prostě, každý člověk je specifický. Někomu vadí mlíko, někdo může vypít litry a nic to s ním nedělá. Je to prostě naprosto individuální, takže tvrdit, že některá potravina je, myslím, normální potravina, abychom se nebavili zase o nějakých jedech třeba, že jo, tak, že je vhodná pro všechny, ne, není. Jsou určité potraviny, každý jsme naprosto specifická bytost, pro každýho je vhodné něco jiného. Dalším příkladem mimosmyslového vnímání ve stavech rozšířeno vědomí je napojení na informační kanál, což mívá rovněž více forem. Jednou z nich je channeling, to je napojení na určitou bytost a příjem informací od ní, nebo napojení na informační pole teoverza. Jedná se o mimosmyslový příjem informací. Důkazů o tom, že tento mimosmyslový příjem informací opravdu funguje, je skutečně mnoho. Ti, kteří tvrdí, že nic takového neexistuje, buď to záměrně neříkají pravdu, nebo prostě nemají dostatek informací. Zřejmě nejznámějším mimosmyslovým příjemce informací byl Edgar Cayce, který naprosto prokazatelně přijímal informace mimosmyslově, a to informace ověřitelné a ověřované, které byly skutečně přínosné pro mnoho lidí a dokonce i pro lidstvo. Na druhou stranu je nutné zachovat jistou opatrnost, ale to už nemluvím o Edgaru Cayceovi, protože zdaleka ne všechny informace získané touto cestou musí být pravdivé či přínosné a některé mohou být dokonce přímo škodlivé či zavádějící. I takových příkladů je nemálo. Princip fungování rozšířeného vědomí je možné přirovnat k hologramu. V normálním stavu vědomí vidíte pouze část hologramu, část reality. A tudíž ten 3D obraz je nekvalitní. Při rozšířeném vědomí se zvětší, rozšíří část vnímaného hologramu reality a tudíž se i zkvalitní, zpřesní ten 3D obraz. Nebo si to lze také představit tak, že vlastní hologram jsou obrazy ve 2D, které teprve ozářením laserem vytvoří 3D obraz a dostatečně účinné rozšíření vědomí funguje jako ten laser, který nám umožňuje sledovat vjem, který může být o úroveň vyšší, například vjem 4D prostoru. Samozřejmě téměř vždy je pak problém vnímané plně pochopit či dokonce sdělit jiným bytostem. Zejména v těch stavech silně rozšířeného vědomí, kdy se dostáváme jako výrazným způsobem mimo tuto naši 3D realitu. Dosažený stav je závislý opět na specifičnosti každého jedince a na zvoleném prostředku použitém k dosažení rozšířeného stavu vědomí. Opět, každý jsme specifická bytost, různé prostředky působí na každého člověka jinak. Ano. Nelze nic zcela zobecnit. Pouze lze vycházet ze zkušeností lidí jako předpokladu možné či pravděpodobné reakce na konkrétní prostředek, ale i u toho samého člověka může tentýž prostředek v různých dobách a situacích vyvolat i velmi odlišné reakce. Nejběžnější zkušenost většiny lidí s různorostí reakcí je u té nejužívanější drogy, kterou je alkohol. To asi kromě absolutních abstinentů každý z nás zažil, že někdy nám stačí nepatrné množství alkoholu, máme pocit toho stavu opilosti a jindy vydržíme daleko víc,
a je u téhož člověka. Nemusí se jednat o různé lidi. Záleží na situaci, zda jsme předtím třeba jedli, nejedli, nebo prostě je to nejen individuální, co se týče reakcí různých lidí, ale u toho samého člověka ty reakce jsou podle okolností různé. Já myslím, že s tím alkoholem má zkušenosti každý, každý, kdo teda někdy pil alkohol, že prostě se ta reakce liší a to tež je u těch jiných prostředků. Prostě můžeme mít různé reakce v různých dobách. Já mám pocit, a někde jsem to i čet, slyšel, že alkohol je pro většinu z nás, teda pro mě to platí teda asi velmi, umocňovač momentální nálady. Jo? Čili pokud to tak funguje, tak nechci říct varuju, ale nedoporučuji lidem, ti, kteří se snaží léčit nějaké své neúspěchy nebo nějaké problémy alkoholem, ještě víc to naroste. Jo? Nebo potom to opravdu musí asi pít do já nevím, jak se řekne, do mrtva, aby na to zapomněli na chvíli. Do bezvědomí, ano. Jo, ale podle mě, když se člověk vyskytne ve společnosti někde, kde je zábava, kde je sranda, tak ten alkohol ještě víc zvedne tu náladu. Jo, a naopak. Když někdo se snaží tím řešit problémy své, je to velmi těžké a moc špatné. Já si myslím opět, že to je velice individuální, že prostě jsou lidi, kterým je jedno, jaká je společnost a když se napijou alkoholu, stávají se i při relativně malých množstvích, stávají se agresivní a to jo. Naopak jsou lidi, kteří mají vždycky, nebo téměř vždycky, takzvaně veselou opici. Zase mohu mluvit z vlastních zkušeností, ale já nejsem žádný kvalifikovaný opilec, ale prostě vím, že když, už jsem o tom tady také mluvil, vím, že když jsem měl třeba tu firmu a bylo to napětí, takové to napětí neustále z těch stresů. A když jsem prostě si napil toho alkoholu, že to napětí se uvolnilo. Že jo? I když jako ten stav nebyl příjemný, ale prostě se to uvolnilo a viděl jsem tu situaci rázem o něco optimističtěji. Jo? Jenomže vzhledem k tomu, že jsem měl jakousi zkušenost se svým otcem a vím, jak jim to vedlo koncům, tak jsem věděl, že prostě to mohu učinit třeba jednou za 14 dní, ale ne každý den, i když každý den by to ze začátku pomohlo. Ale otázka je, jak dlouho a jak by se to potom proměnilo v tu negativní variantu toho alkoholismu. Že? Přesně tak. Zážitky jednotlivých lidí se mohou i diametrálně lišit. Rovněž tak se mohou i diametrálně lišit emoční vztahy jednotlivých lidí ke stejným zážitkům, i když je do určité míry problematické stanovit, že se jednalo o shodný zážitek. Jo, každému vyjde něco jiného. Jo. Prostě dva lidi mají úplně ten samý zážitek. Například můžeme mluvit o tom opouštění těla, o tom vytělesnění. Jo. Někomu se to podaří, usiluje o to a podaří mu se, a je z toho okouzlený, že se mu to podařilo a někdo se vytělesní spontánně a propadne panice, že jo, a má hrůzu z toho a rve se zpátky do toho těla. Ano. Takže tak to funguje, že prostě každý to vnímá jinak. Jsou lidé, kteří nedokážou ani meditovat a na druhé straně jsou lidé, kteří se dokonce vytělesní zcela spontánně, což za určitých okolností může být i nebezpečné. Při takovém řízení auta se vytělesnit a letět nad autem, no. No třeba je větší přehled potom, ne? No jo, ale už se říkají. Jak to? Fyzicky jsi furt tam, ale vidíš znamen větší vejšky. To je dobrý naopak, to se líbilo. Já vím, ale už, protože nejsi v těle, tak neovládáš volant. Já nevím. Brzdu. Já nevím, jestli to ještě jde nepovedlo patrně, takže já nevím. No ne, když nejsi v těle, tak to nemůžeš ovládat. Ne, to ne. Takže to tělo v tu chvilku je bezvládné prostě, ano? Když se vytělesníš, tělo je bezvládné, ano? No, tak na to byl tenkrát...
já si jako nespomenu, jak se to jmenovalo, ten český dvojdílný seriál, jak tam byly ty, ježiš, teďko si ani vzpomnu, kdo v tom hrál, ale prostě vždycky opustili tělo, že jo, oni říkali, z těla ven, zavelili, herečky to byly dvě. Jo, no, vzpomínám si. Že Havlová a... Ano. Já ještě jinak. Ano, Veškrnová, jasně. A dva byla mám ta... Ano, vzpomínám, ano, vím, o co jde. No, tak ty vždycky takhle odpadly, že jo, byly z těla venku. Ale... Jo, a pak tam tělo leželo tak jako... Ale nemůže být úplně bezvládné, že? Protože to by nefungovalo ani, já nevím, ani srdce a podobně, že? Takže... No, to funguje. No, to kdyby nefungovalo, tak... Tak je to jasný. No, ne, tak žádné stavy opouštění těla asi neexistují, protože to by bylo stavy smrti. Ne, to funguje, no. Mm-hmm. Tělo funguje, ale ne, není ovládáno tím vědomím. Mm-hmm. Vlastnost některých, možná všech, psychotropních látek umožňující napojení na informační kanál je jeden z důvodů, proč jsou tyto látky zakazovány, přestože u většiny z nich byly prokázány léčebné účinky. Lidé ve stavech rozšířeno vědomí získávají mimosmyslově pravdivé, v uvozovce pravdivé, protože buddhánská vždycky to je pravdivá, informace o naší realitě, a vzhledem k tomu jsou i podstatně obtížněji manipulovatelní. To je ta věc, že prostě když máme tu schopnost získávat mimosmyslově informace, tak jak nás tě manipulovat televizí a jinými mainstreamovými prostředky. Že? Ano, se jim tak nedařilo. Informace a vědomí, někdy i velmi komplexní, získané ve stavech rozšířeného vědomí, jsou natolik silné, že tito lidé nepochybují o tom, že takto získané informace jsou věrným obrazem skutečnosti. Jo? Ten, kdo to zažil, a můžu mluvit třeba i za sebe, mě už nikdo nemůže přesvědčit o tom, že to byla halucinace. Že? Mm-hmm. A oni by tě přesvědčili. No, mě by nepřesvědčili. Jen se neboj, tak dlouho by tě přesvědčovali, až by tě přesvědčili. Myslíš, jako kdyby mě mučili v kole? Nebo tak, oni by na tebe vzali ty nové prostředky. Nebo v tom blázinci. Ale to by nebylo přesvědčení. To bych řekl něco, já bych odpověděl proto, aby mě přestali mučit, ale přesvědčení by to nebylo. Mě už prostě nemůže nikdo přesvědčit o tom, že neexistuje vědomí mimo tělo. No, tak pokud by nasadili takové ty jejich prášky v tom, tak to už potom člověk asi opravdu neví, co dělá, co říká. Slyšel jsem o tom moc. Jasně, no. Dokonce často dochází k tomu, že realita je v těchto stavech mnohem reálnější než při smyslovém vnímání naší 3D reality. Je daleko ostřejší třeba to, co vnímáme teda zrakem v tom prožitku, tak to jsou prostě daleko ostřejší barvy třeba. Mm. To všechno kontrastnější. Nejedná se pouze o mimosmyslové vizuální vjemy, ale i komplexní prožívání reality, o skutečný prožitek reálné události či jevu. Například třeba i některé ty prožitky z minulých životů, kdy si to skutečně prožíváme, nejen to, že něco vidíme, ale prožíváme si třeba i fyzickou bolest nebo ty emoce s tím spojené. To znamená, že třeba vidíme, že nám někdo blízký umírá, ale to, co je tam podstatné, že to vnímáme i to emočně, jak nás to zasáhlo. Tyto prožitky se mohou týkat jak naší 3D reality, tak i realit jiných dimenzí nebo minulých a budoucích životů. Budoucí jsem ještě nezažil teda. No. A nebo nevím, že to je budoucí teda. Ano. Tyto prožitky bývají natolik reálné, že lidé nepochybují o existenci jiných realit či minulých životů a nikdo už nemá šanci je přesvědčit, že tomu tak není. Většinou také již nepochybují, že existuje život po smrti a před narozením,
protože oni si to skutečně prožili. Z pohledu absence smyslu našeho těla se jedná o mimosmyslové prožitky jiných realit, ale vlastní prožitek často obsahuje komplexní vjemy a někdy i takové, pro které obtížně nacházíme adekvátní pojmy v ličtině. Že pokud se posuneme do v tom rozšířeném stavu vědomí do něčeho, čemu můžeme se říká vyšší dimenze nebo vyšší hustota, já tomu říkám vyšší pásmo frekvence vibrací, tak tam můžeme mít vjemy, které tady v této 3D realitě neexistují a my pro ně nemáme žádné pojmy, nemáme čím je popsat. Z vyšších úrovní poznání, vše jen hra vědomí, jo, jsou naše smyslové prožitky této reality a mimosmyslové prožitky jiných realit na zcela stejné úrovni. Nejedná se vlastně o nic jiného, než o přenos koncentrace vědomí na určitou část určité reality. Nechodí k nám nějaké obrazy z jiných realit, ale vědomí skutečně prožívá toto jinou realitu. V tom vyšším stupni samozřejmě můžeme mít vjemy jenom nějaké obrazy nebo můžeme v tom rozšířeném stavu vědomí dostat pouze verbální informaci. Jenom prostě nám někdo řekne, třeba i víme kdo, ale nevidíme ho, nám řekne, bude to takhle a takhle, nebo neboj se, přijde brzo vysvobození, nebo dej si pozor. Jo, to může být, ale nebo prožijeme komplexní ten vjem. To není vůbec nic nového, že lidé zažili komplexní vjem toho, co bude. A když se do té situace, například, že jeli autem a že zatáčkou byla bouračka, takže to se jim zdálo v noci, nebo to měli jako v tom rozšířeném stavu vědomí a třeba za týden se dostali do té situace a jeli po té samé cestě a prožívali to ve reále a věděli, že mají zabrzdit nebo výrazně zpomalit. Jo. To se prostě děje běžně. Já vůbec mám pocit, že tady je i taková zvláštní situace. Jo. Dokonce bych řekl pro lidstvo. A to je to, že takřka všichni zažíváme určité situace a vjemy, které jsou takzvaně paranormální, nejsou normální. Jo. Ale protože se do určité míry bojíme nebo stydíme to říci těm ostatním normálním, tak nevíme, že i ty ostatní normální mají podobné vjemy. Ano. Takže člověk si třeba přečte v nějakých časopisek, jako je Enigma, tam mají takový dopisy čtenářů, kde popisují svoje příhody. A tak si řekne, no jo, to se děje jen tak někomu, ale že to má 90% lidí, kteří třeba vůbec ani nevědí, že to je nenormální, obzvlášť je to velice rozšířené u dětí. Ano. Jo? Mnoho dětí vidí auru, baví se s některými bytostmi a netuší, že to není normální. Že jo? To se teprve doví, že by si neměli vymýšlet, že to není možné, že, jo? Že se baví s nějakým skřítkem nebo něco takového. No jo. Přenos koncentrace vědomí se dá přirovnat k přeladění kanálu v televizi nebo při podobenství s počítačovou hrou k vstupu do jiného programu, jiné počítačové hry s jiným avatarem. Mezi jednotlivými stavy rozšířeného vědomí existují značné rozdíly. Mezi pouhým příjmem informací a ještě třeba jen odpovědí typu ano, ne. Ale já to nechci zlehčovat. To prostě někdy může být velice důležité, jenom když se dovíme ano, ne, na naši konkrétní otázku. Až po ten komplexní prožitek jiné reality, tak mezi tím existuje mnoho stupňů a variant. Například na položenou otázku, zda jsme se účastnili v některém minulém životě určité bitvy, můžeme dostat odpověď ano. Nebo můžeme vnímat komplexní prožitek bitvy trvající několik vteřin, minut či dokonce hodin.
přičem čas, který uběhne v této naší realitě, může být i velmi rozdílný. Mm-hmm. Nebo můžeme vnímat ten obraz velice vlhavě, ale můžeme cítit třeba, což bývá taky často. Jenom víme, že tam ta bitva někde probíhá, ale cítíme velice silně třeba ty emoce z té bitvy. Že nám tam umře nejlepší kamarád, cítíme tu bolest. Jo? A přitom nevidíme nějaké přesné obrazy. Takže ta škála je velice široká. Protože alkohol tyto prožitky zprostředková minimálně, a to ještě spíše lidem senzibilním, a naopak vědomí spíše zužuje, je alkohol povolen a dokonce propagován mnoha různými mediálními prostředky jako naprosto běžná součást našeho života, zatímco psychotropní látky jsou zakazovány, znevažovány a vůbec prostě jsou, mluví se o nich jako o tom nejhorším, co může být, nazývá se to drogy a alkohol ten ne. Ale teď zrovna dneska zvýšili daň na alkohol, hele zase. Takže taky to moc nepropagujou. Naopak se snaží to tímto způsobem, říkají, že to tímto způsobem, a je to prokázaný prý, že se omezí spotřeba, zrovna tak jako cigaret, když zvýší ceny, že jo, teda. A nebo se zvednou daně a příjem do státního rozpočtu. To jo, to oni se tím netají. Tvojím způsobem. Tím se netají, to oni říkají, že to tak je, ale prý zároveň je dokázáno, že se to tím omezí, ta spotřeba. A nebo takže se omezí spotřeba dětí v rodin opilců, kde už jim pak nezbyde třeba na šaty, na jídlo. Já bych byl, no. No jasně, že to je nesmysl, protože protože je to, no ne, nesmysl. Asi nějakým způsobem může dojít k omezení té spotřeby, že jo? Ale pokud je někdo závislý na alkoholu tak, nebo na cigaretách, tak si odpustí mnoho jiného, ale toto ne. No, anebo to odpustí někomu blízkým bytostem, že jo? Tak. Je to tak, no. Takže takhle se to řeší tady v té společnosti. Jsou lidé, kteří stavu rozšířeno vědomí dosahují spontánně. Dokonce si dovolím tvrdit, že stavu rozšířeného vědomí dosahuje spontánně někdy ve svém životě většina lidí, zejména v dětském věku, ale neuvědomují si, že se jedná o rozšířené vědomí. Hmm. Pro informace získané ve spontánních stavech rozšířeného vědomí pak často hledají rozumová vysvětlení, v lepším případě tomu říkají intuice. Z vyšší úrovně poznání, vše je jen hra vědomí, není rozdíl mezi prostředky vedoucími k dosažení rozšířeného vědomí. Proto představa, že některé formy dosahování stavu rozšířeného vědomí jsou nesprávné, škodlivé či nedovolené, je dle mého názoru minimálně nepřesná. Tak jako je to téměř, tak jako téměř vše, jsou i tyto prostředky samozřejmě zneužívány a to jak uživateli, tak i jejich dodavateli či podavateli. To znamená, je to stejné jako nůž, slouží k zabíjení anebo ke krájení chleba. Že? Je to prostě otázka. Takže problém jako vždycky a u všeho není v těch prostředcích, ale zase a jen a pouze v lidech, ano, ano. Které ty prostředky a jakým způsobem používají. Nebo zneužívají. A nebo zneužívají. Což samozřejmě nebudem si dělat iluze, nebo ne, my tady asi už nemáme iluze, jak jsou zneužíváni k vojenským účelům a podobným tak věcem, že. Pro mnohé lidi jsou psychotropní látky nebo drogy přitažlivé právě tím, že zintenzivňují jejich prožitky smyslové a případně přinášejí i zážitky nové mimosmyslové. Mládí patří touha prožít něco nového a vzrušujícího. Že bych byl ještě mladý?
Při použití, ne, nemyslím na psychotropní látky, myslím na to já taky samozřejmě. Máme telefon, já ho asi vezmu, protože už je hodně hodin. Takže hezký večer, jste ve vysílání, prosím. Já jsem chtěla říct zdravím Iveta. Jo, Iveta, ahoj Iveta. Ahoj, ahoj oběma, i Miroslavovi, i tobě. Já jsem chtěla říct takovou věc. Víte, kvůli čemu by se ten Cibulka dal pozvat? Čím mě překvapil? Ne, to teda ne, ale jenom to ne teda. Já bych ho nechtěl ve vysílání. No mě taky tak úplně, nevím, jak to říct, bylo to složité, bylo to mnoho těch linků. Obdivovala jsem tu jako píli, ale pozor, co mě fakt zaujalo, zarazilo, že se zabýval psychotronickou špionáží, což jako je dobré podle mě, protože ono, velký zájem o spiritualismu byl 1850 až 1930 a potom ještě po Nagasaki to ještě bylo, jako bylo zaznamenáno větší počet tady těch jako popisů a UFO, jako si exopolitika. Takže roku 1950, celých 20 dalších let, až do 1970, naše vláda, tehdy československá, prostě sovětská další a tohle, tyhle vlády, prostě státy podporovali, oni přímo platili školení psychotronické špionáže. Tak to mě zajímá. A jako ještě jednu zajímavou zkušenost si říct, narazila jsem na tým, oni se jmenou paranormální tým. A když jsem jim řekla, jestli vědí o tom, že ve Spojených státech, na těch univerzitách, tam Maryland, jo, píše se to Maryland a Princeton, mají tam přístroje, kterým se říká přístroje jako nahodili hodnot a oni jako chtěli tím říct, že ty přístroje reagovaly při takových katastrofách, jako byla Diana, jo, ta tragédie, nebo 11. září. Na to tam měly výšelky, to fungovalo jako na principu něco jako EEG, že tam byly ty křivky. A takže tam byly, prostě to úplně jinak se choval ten přístroj, takže se dovolili naznačit, jo, s radostí, že ta psychokineze opravdu existuje v zemi, ale potřebovala by asi 100 nějakých dalších experimentů. To znamená, ten přístroj reagoval na reakce lidí, na to kolektivní vědomí, kolektivní, a proto já se fakt zase, jak se říká, modlím, abychom všichni byli už jenom hodní a všechno řešili jenom s láskou, prostě v srdci, jo, z toho to nepůjde. Pozor, ještě na Hybernské 24 v Praze je takzvaná, to jsem taky nevěděla, Univerzální federace míru, ona existuje i nějaká federace míru žen, a tahle Univerzální federace míru, když jsem tam volala, oni říkali, jak jste se o nás dozvěděla. Já jsem si říkala, no to by spíš jako... To je neziskovka. To je určitě neziskovka, no tak to je jasný. Dobře, Univerzální federace míru, honosný název, rád bych věděl, čím se zabývají. Teda Míro, neznáš to náhodou? Říká, že mnoho lidí, že to nikdo nezná. Míro, neznáš to? Univerzální federace míru? Aha. Na Hybernské 24 v Praze. Já se ptám Míry a on mi nějak nereaguje. Míro, máš zaplý mikrofon? Nemám. Už jsem odpovídal, ale bez mikrofonu. Neznám, ale říkám, byl bych opatrný. No. Já taky říkám, jakmile to je takovýto názvy. Univerzální federace míru. Kdyby to bylo Univerzální federace míru, jo, tak to už by bylo lepší. To by si se přihlásil. Jo. To bych se přihlásil. Jako Míra. Dobrý. No tak jo, Iveto, děkujeme moc za tvůj příspěvek. Určitě ten paranormální tým by se možná mohl spojit s Jirkem Zelenkou, protože si myslím, že jako Zelenka je pokročilý právě s tím Bardo. Já nevím, jestli si taky myslí, že jako já, že to Bardo, ten astrál, že je tady, to nebude nikde daleko. A já si moc přeju, aby už přišli zpátky ty bytosti, protože věřím, že energie je nezničitelná, ano, a že vlastně ta láska je ta vlastně životodárná energie a my jsme pro všichni láska. Takže mi dává to, že jsme nesmrtelní a mají se vrátit zpátky, ještě poslední informace. Já teda nemám s církem žádnou, ale mě zaujali svědci Jehovovi v jedné věci, líbilo se, když prostě tvrdí,
Já se omlouvám, ale my jako opravdu už dost odbíháme od tématu. A já bych ještě rád dokončil to, co mám tady připravený. Iveta je nezastavitelná, ona to chce hezky říct si hrozně moc. No. Iveto, nejde to, stačí. Máš nějakou otázku? Poslední věta, no jestli víš, že má být příchod je zesnulý, že mají přijít jako mladí a ve svých tělech a perfektně zdraví. V těch posledních tělech. Dobře. Tak jo. A když tam se to setkala, jo, i třeba dělá přítelkyní. Dobře, tak nashledanou. Ahoj, je to. Tak. No, já budu pokračovat. Pokračuj, asi nebudeš reagovat na to nějak, že jo? Iveta řekla všechno už. No. Tak při použití psychotropních látek na večírcích či diskotékách se asi léčivné účinky nedají příliš očekávat. Tak, tak. V těchto případech se dají očekávat spíše negativní následky, čímž není míněn pouze potenciální vznik závislosti. Tím negativním následkem může být i příliš silný zážitek nepřipraveného jedince, který může poškodit jeho psychiku. Často se jedná o neznalost účinků konkrétní látky či prostředku, například při individuálním zkoušení holotropního dýchání nebo regresní terapie bez dozoru odborníka a v neposlední řadě i neznalost vlastní psychiky. Účinek konkrétní... Ano? Je tu ještě jeden telefon, volá pan Honza z Ostravy. Můžu? Jo. Tak, z toho vysílání, prosím. Tak zdravím vás, pane Hlavku, a pana Zelenku taky. Stala se mi taková zvláštní věc. Při meditaci před spaním se mi před očima objevil člověk, který jakoby přišel z Lela, byl velice sympatický, měl kníra a všechno, pravou rukou mi zamával, potom najednou se zmínil s takovou bublinu, jako kdyby půl metru v průměru, a ta bublina odletěla pryč. Tak jsem nad tím hloubal, co to může být. A já jsem asi tak půl roku předtím při meditacích požadoval, aby moji manželku opustil její přísedlík, kterého zřejmě měla. No a on od té doby, co se mi tady to přihodilo, tak manželka snížila příjem alkoholických tekutin o 80%. Je to možné, že by se odvedl přísedlík mého blízkého nějakého? Je to možné. Není to až tak výjimečný případ, jo. To jako ta celá ta souhra těch okolností vypadá na to, že by to skutečně mohlo dojít. Ono se o tom tak moc nemluví a já to taky tak často nepoužívám, ale dochází i teda k tomu, jako ono to je v úvozovkách spontánní, že by opustil sám, ale někdy pomůžou prostě určité bytosti a pomohou tomu přisedlíkovi nahoru. A má to ty účinky, třeba to omezení, asi to byl nějaký přisedlík alkoholika, to většinou mívá docela jako pozitivní účinek, co se týče závislosti na alkoholu a požívání alkoholu. Mm-hmm. Takže to je vysvětlení, protože manželka mimo jiné vedle mě z levé strany spí, takže on přijde z levé strany. Pěkně to se je možný, usmál, ano. Zvedl pravou ruku a najednou se změnil bublinou a odletěl jakoby takovým obloukem nahoru. Tak to vám gratuluju, že jste to povedlo takhle hezky. Takže to je to reálné, že to tak mohlo být. Je to reálné, ano. Tak, děkuji za informaci. Nasledanou. To těch 20% ještě, co zbylo, to už nevadí, jo? No, tak ona pomalu to jistě ubývá, ještě pořád. Dobře, tak to je dobrý. Já bych tomu řekl jenom to, že samozřejmě, když tam ten přísedlík je delší dobu, tak se to promítne do toho osobního morfogenetického pole samozřejmě. A to pole se nějaký čas čistí, takže já si myslím, že to je na dobré cestě. Doufám co by taky. Za to, co by za to lidi dalo, kdyby někdo z těch jejich blízkých omezil alkohol o 80%? No pro ní 5 litrů vína a 2 litry kořálky za týden nebylo nic zvláštního, ale teďka je to omezené šíleně. Tak to teda, to jo teda. Dobrý. Tak fajn. Tak jo. Děkujeme za váš telefonát. Děkuji za pozvání do dalšího. Nashledanou. Nashledanou. Tak, super. Já už to stejně asi nedokončím, jo, to téma, ještě? Ale já už toho moc nemám, takže to potom se když tak dá příště v rychlosti dodělat. Ale tohle je, já jsem rád, když tam takhle ty lidi s takovýmhle příklady zavolají, protože opravdu
těch vylečených alkoholiků díky tomu, že odešel přísedlík, není úplně málo, ale musí tam přijít i ta práce jak toho člověka, tak i těch jeho blízkých, který mu pomáhají. No. Nejhorší je samozřejmě, když je to člověk, který je v partě dalších alkoholiků, který říká, prosím tě, pojď se s námi napít a takový. To je nejhorší. No jo, strhne to okamžitě. Tak já pokusím ještě něco dopokračovat. No? Takže účinek konkrétního prostředku na konkrétní psychiku lze předem předvídat jen obtížně, a tak vlastně jedinou možností je konkrétní prostředek vyzkoušet. Samozřejmě ten nejběžnější a nejoblíbenější prostředek, nebo i tam ta meditace, tak to si může prostě vyzkoušet každý. A ta pravděpodobnost, že tam se dostaví nějaké negativní účinky, bych řekl, že je velmi malá. A ještě je otázka, jestli se skutečně jedná, to když má někdo negativní průběh té meditace, že zažívá nepříjemné stavy, ještě neznamená, že to je špatně. To může být to, že se něco čistí. Touha po používání psychotropních látek u mnoha lidí může mít i jinou příčinu. To je zahlcenost mysli běžného člověka množstvím věmů, zejména zrakových, sluchových a informací, které se na nás valí z každé strany. Proti době třeba před 50 nebo 100 lety je jich mnohonásobně více. Lidé jsou stále zahlcováni smyslovými věmy, čímž dochází k určitému otupení a touze zažít něco mimořádného, silnějšího, než jsou každodenní zážitky. Lidé vždy používali drogy a psychotropní látky v mnoha a mnoha tisíce let starých dějinách lidstva. Ale jejich rozšíření v dnešní době téměř do každodenního života je velmi rozsáhlé. Drogy, kromě alkoholu a tabáku, bývaly dříve výsadou spíše vyšších vrstev společnosti takzvané západní civilizace, ale v současné době jsou rozšířeny do všech vrstev. Velké rozšíření psychotropních látek nastalo s hnutím hippies v 60. letech. Svět, do kterého se lidé noří při použití psychotropních látek, může být rovněž útěkem před touto realitou. To také nemá nemalý vliv, protože ta realita tady, co prožíváme, není vždycky úplně nejjednodušší. Pro mnoho lidí samozřejmě zůstává otázka, zda je skutečně možné vnímat jiné reality nebo se napojit na informační kanál či informační pole. Pokud však přijmeme variantu, že svět je jedno ohromné vědomí a vesmír se podobá počítačové hře, tak to problém není, protože stvořitelem je tato možnost naprogramována. V mnoha počítačových hrách bývá naprogramována možnost použití nestandardních až zázračných prostředků, známých spíše ze sci-fi a fantasy než z reálného života. Na závěr bych rád upozornil na jednu, dle mého názoru, důležitou myšlenku. Stavy rozšířeného vědomí by se neměly stát cílem, ale pouze prostředkem poznání a zejména k sebepoznání, k vlastnímu vývoji, k lepší seberealizaci v této realitě, popřípadě k pomoci druhým lidem. V úvozovky u slova neměli jsem použil proto, abych tento pojem zrelativizoval, protože nelze předem pro konkrétní bytost vyloučit nikdy nic jako a priori nevhodné. Tak jsme to stih. Já to věděl, já jsem tomu věřil, je to úplně přesně. Jinak se s tebou teda chci rozloučit, popřát tě samozřejmě. Hezký Vánoce a Nový rok, protože jak víte, už jak jsme říkali, se uvidíme nebo uslyšíme až toho 7. ledna, Míro. A zároveň děkuji i též Daše, která nám poslala, možná to vidíš na obrázku tam, ano. Která nám poslala takové přáníčko, kterým PF-ko od tebe, Miroslav Zelenka, přeje. Nad obzorem svítá nový den. Zase vracíš, lásko, zpátky k nám na zem. Ano, krásný. Takže děkuju a měj se moc krásně a po novém roce opět. Já bych si opět ještě taky dovolil popřát všechno nejlepší, hezké vánoční svátky, klidu a míru a hlavně ten nový rok, ať už to přijde. Už to přijde. Ta změna.
Jo, ale ať... Ta dobrá změna samozřejmě. Ať přijde v našem vědomí. Nikoliv, aby přišla a my, jsme na to nebyli, připraveni. To by byl průšvih. Takže v našem vědomí, ať přijde ta změna. Ano? Tak. To jinak mi to možná. Samozřejmě, přesně tak. Tak jo, mějte se moc krásně. 2020 rok tomu napovídá, že je to takové mystické datum. Že se budeme mít krásně. Tak to bude dobré. Mějte se hezky, já se loučím a zítra při pořadu Zkumavka od 21 hodin se mnou a ve čtvrtek ještě budeme mít Zeitgeist, takže taky vás zvu. A teď už dáme pořad, nebo vysílání předáme do studia Midgard. Mějte se hezky. Dobrou noc, nashle. Thank you.